Podání ruky, to je třeba pozdrav, ale je to taky závazek. A podaná ruka pro mě znamená, že dané slovo taky platí. Pana profesora Petra Fialu hlasovalo 424 přítomných delegátů. Byl zvolen a tímto mu velmi blahopřeji. Starý pes Bernardín vám také děkuje. Julie, dopadlo to. Budeme hrát ty první housle, děkuju. Já jsem rád, že dnešní kongres Občanské demokratické strany potvrdil to směřování a dal nám silný mandát do všech těch dalších bojů, které chceme vyhrát. Pro všechny, kdo si chtějí věřit. Děkujeme.